Tak najprve Ludko Nedák za přepraření a teď za předkladace referáty. Moje navězáčko na Jordana je, že víme, že je Jordan se vůzvěta jmenuje jako gramatika a že je od těch ludové spíle zvěral. Víme, já má děle, že se na polu gramatiky vede dále slědilo, až u mě zdaunaný a šípko přesvědčeno. Se s ludovými spílami upadá to celé jinak. My máme najbolje Power Nedo, když má srbské ludové spíle za primitivné, neučívané, neperfektné a jen pojadné renfalie. Nedo naspomně drahá literácie jako stylistický slied a je nepřesledží a je jasné, co se voní jenož ein Stilmittel, das offenbar den fehlenden oder unsauberen Reim ersetzen soll. A po Nedovém času nejde so kajký džiu měle vo ludových spílech slědživo toho, da su one nepřesvědčené, hač poněž one tvoria najmokšený sklad řečného umělstva, hač poněž cára je dále očovat do časa prvních písomných pomníkov, hač poněž su možné druhé jiničky znát, žovo za věle poloserbské kultury, za historickou gramatiku, za kulturné stavisné, za klasifikaci, za tvořnost a tak dále a tak dále. Když přirovnujeme naše situace se s druhými svojenami a druhými kulturami, se skotkými jsme měli raz kontakt, potom máme južnoslovenské bardeské tradice a též spíle, rovně tak východoslovenské bardeské tradice a spíle, tam je direktný zvist, co nejde hodně do pokazat, který Julian Raub ve svém času činil. Na druhý bok ne žádná srbská bardeská tradice znáte, čeho dla nic, to můžeme si představit, to záleží na důležnost na povstejnost, aby jako slovený se mu poriadne půjčovat v středověku a nimo toho běše slovenské zeměnstva, již ho zaje germanizované. Tohle jsou se tradice dále dávaný těch stílů v přázach, potajky na poloprofesionálné a neprofesionálné vášně, od dživače a jo ze svůjich jsou, kajž je znáte, a přesto se žádné věčné umělstvo nezměněné zadivovalo a ostane nám jenom pospět rekonstrukce. Hledajíme na tuto neprofesionální dále dávání zpívu. Máme velké variantu textu, velké variantu melodii, velké zpívu, kterou se zpíváše na samskou melodii, která jsme měli přece z té Ruska, písnička tady. Přiněta melodia se přesto Rusto nehodí zvěstit, vášně zpívání, už to není jasné, texty jsou z komolachu, kusky jsou zábavachu, znovu útvorjachu a tak dále. Jen příklad ze staré němčiny. Stará němčina nemá velké toho, co ještě tak jako já germánské hevák předčetstají, Hildebrand in zu Hadebrand unter Ferium Zweim. A já mám tež jen příklad ze kymrské literatury, Eury Rübimar Barf Erkin Kova Kienke Barf. No, štomen jedko, jude, máme, zvěstíme ve tém němským, ve tém starém němským to, štož se jmenuje germánský dojí verš, štož prostě bázuje na tutém jednom zvuku, protože se dvojce předsezůvu a jinou podsezůvě rozpětuje, mimo toho máme ve tutém veršu ještě tuté nunt, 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 štož je celé město stylistický svět, ale štož neje, nestojí jule ve centrum je, jule ve kymrské variantě je to tak, co tom kunčný rym nestojí ve centrum je, ale štož stojí ve centrum je tuté rb, rb, a jule rkne kv, rkne kv. Štož si javavele ruměskost přežádá a štož pak je typické za erdné kultury, dokéž jsou to tyž mnemotechniky. Když hledáme do serbských ludových zpěvů, já si někde jule prostě něžto, něžto on zauda, zvěstíme velké věci tyž. My máme tuto kisu, kisu, kůže když ten zpěv znaje, tu tam Jule může slyšet ten rubaně a my máme faktiž to, že to aliteraci r, b, l, r, b, l, potajky mě ještě podobné, když to, co jsme oni měli v valizištině a Jule tyž p, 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 t, p, n, t, p, n, n, p, n, p. Poměrně
jednorek zvěstění ve těch pádech. Problematika Charlesa Ricka to je to můj přednost Ludovic Pilo A. Gramatika a historická gramatika, to budeme nedávno vidět. My máme tež vokálové mostry. Půjče moje holčky, šitky, kemni, šitky, kemni, pod takým o, e, o, e, o, i, i, e, e, i, i, e, e, i. Si kročkajšo rohrajt má na jevočku pozastat on zpěv, kož to znaje. Zpěva se zvětša dženca, rob jecha, a nic rob rajt má, ale to umělská hodnota, to je to, by se přesto trochu pomenší. Jan pod hajkom rohraša, Hanka, Jan, Poraniaše, po Han Jasche, wie so prägnant ist, ob ich das mir noch eh, der postischer wird. Hatte ich tute Jeans, Jossen am Narogil, Dietschef Kotter, jene ist doch zille Mauer, Rockrotte, originaler, starer, Hodderungsbio, da nahm ich Ji, O, Na, Na, O, Ji, jako, jako Spielmann. Und du, der wachst du Zvuko, ist mir, ne? Stilové svědky začínili, potom trebáme pomoci historické gramatiky. A na druhém roku, to je to zajímavé, jsou na také vážné totální potizivu vůči záštiny roku čině. To je jen džel, kterou jsme Jule máme, přišel je šéma Michel Musky, přišel je šéma, zaujím prečištěn, je na vás prosím. Zde s tím, što je Nilo Tyšpětný, za jsou zpočátky věršov, budu rozpětlivě, bez toho, že by Nilo, to je někdo prostě tak lze se trají, zrozumělo, co je už jde. A tuto tautologie, třeba Šelma Šelmovský, je on Tyšpětný a tyž trají, to je on je něco typické za serbské budu rozpětlivě. Poprám očekuji někdo, za přijde tu jedna další. Jo. OK. Oder wenn wir nicht nur Rekonstruktion sagen, ja, dann nicht nur prostet jetzt zwischen den plakativen Preien, nicht nur damit, dass sie nicht das Rosen mit Stosser Jule sagt im Chor, aber da ist ja eine Rekonstruktion, die ich nicht in Brasilien in der Saar, das Resümee. Popanin ist mal mit Jero, Frode in der Saar, B, Nassanazi, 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 Chef, Assimilatio, Palatal, Nassanazi, Chef, Ž, na Jensen, Ž, Ž, aber C, A, Chef, Čelakim, Zmienam, E, na O. A snadno před nadstačem iniciálního akcenta. A potom dostaneme nikdy něco také. Přišel je Šelma Michelovský, přišel je Šelma a zemlil proč, ještě mi je na nás prosím. Můžeme se o tom vážit, a to doby to Jule by čížo I, abo ještě I, nie tyž relevantné za to. Když si někdo to pak volebujeme, je to přišel je Šelma Michelovský, Nierst dort, dass Skoro, Kajchen, Serbsk, Kajchen, Germaniski, du im Wersch, was betuiert, aber Gott, was die Monika Kliko war, das hat die Germaniski, du im Wersch, aber auch hat hier noch einen Zug. Na, man kann mit dich, Nierst dort, Eike Jule, Katja Sotonik im Bureko, war wo doch, war nicht mit dem Chassot, nie muss eine Preit, a Sitschauki, zu Oria, das auch Prodi, Zwiestit, Wer, Erdne, Kultura, Kusto, Jena, Klasa zvuku. Mimo toho máme samotnou zvukovou skupinu na zpočátku prvního veršu, tu bychom tež měli, a to se pak Jule tež taky hrámě poskytuje. Tri, tri, pro, pro. A celé na koncu, když se vohledujeme do lokálového mosta, potom máme ve všetkých cioch ten samotný. Taky něco máte, když to lékač, Runie kajš rozpětovaně takých linků, to je jmenuce skoro velšier na světě kultura je neznámě za to, že jsou tu ty linky, je sam jsem často spěvali. Potajky na někajke vašně kajš je kanon, na někajke vašně kajš je litovský sutaktinist, kotrž si ještě znáte. Tajky něčno je tež celé smyslovolně, když je dnes je na přespolná, potajky tam je na velká skupina lůči čára, to je nešafné zovaný štíce ve samstném času začavuje. To je prostě pipneš, aha, oni se tu tudské započeli zpěvat, a potom můžeš těž započet. No, kajž je vidět, namakáme, já a bohaté a vůčevané zvukové mostva týždňu, že jsou jako příklad, jako příklad, případ, vůjazník. Týma zpěv. Týma zpěv je těžší kvále, to je jmenuce to šelma, když je jim zaopřeč, to je jim šelma. Šelma byš je přeňatné
modlę przyjąć, czat. Potem ja to zmieniłam w Niemczynie na lubieżnika, a potem na rzeczelę. W Świeczowniku pisze to szema jen rzeczelę. A to sobie za tematy z cebulką nie chodzi, takież to jest jeden wyzwany temat. Rzeczel przyjdzie, a lubi. Knieżną, coś by nam jedną plausibilną hipotezę za, za czas nastacza tutaj teksta. No, potem rekonstrukcja teksta pokazuje na bohata literacyjski system, podobny na systemy znane z germańskich, bałtyckich, keltyckich kulturów. Ja na przykład, jak się to popomnieje, to też to jest głodny europejski kontakt. Tu ten system jest ozadu, zdziela dla przetonienia tradycji, zastosowalskie tradycje, najprostsze zrobili, gdyż się byli słowiańskie gminy pociśnione, a zdziela dla prostszych fonetyckich zmian. Rekonstrukcja nie jest jedno z lingwistyczne, ale też umiejętne plausibilne, to jest prawdopodobność poleci. Co trzebamy jako dalsze? My trzebamy wiedzenie rozsałe przepytowanie serbskich ludowych spiłów, który tekstem to jest projekt w Polarosnym Uniwersytecie za klasyfikację aliteracyjskich mózgów, za zwiększenie ich rozszerzoności a tak dalej. Gdyż się te spiły się obladuje, potem zdziela pytnie, co jest tam jeden mózg, który się umiejętnie utworzy, a spory też jest ten mózg, a potem to, co się tam skrycza przyjdzie, to jak kredlek, że ten tekst poprawą zalo, a co jedno się spojrzać, co by się tam stało. Też o waszym spiłaniu do wieso zwiedzić. Podobne mustro pokazuje się też w drugich pomnikach. Na przykład w Wystawiowej Agendzie ze Sleta 5.3.4, czyli to się w ogóle pomiędzywanego czasu dla nie może demonstrować, a chodzi się tam za ujasnienie leksykalskich osobitościów. Na to może ja lubię rad, jeszcze nie jest to prawić, ale nie tylko może ja jedno przednosić. Kaza, matka zawsze, która w sumie i rzut, działa.